Splněná přání. V daleké zemi žili kdysi dávno jeden král s královnou. Byli spolu už celý 1 rok a oba se velmi radovali ze společného života. Nosili jeden druhého v srdci pěkně hluboko, jako ten nejvzácnější poklad. Jednou se královna procházela po březovém lesíku, posadila se na lavičku, kterou jí tam nechal král vyhotovit, a přivřela oči před sluncem. Užívala si krásnou, klidnou chvíli, když tu uslyšela zvonivý hlásek, který volal: Královno, těší mě, že se na tomto místě dnes potkáváme. Žena polekaně vyskočila ze sedátka, rozhlédla se kolem sebe a užasla. Přímo za ní stál krásný modrý pták se zlatýma očima a prohlížel si ji. Raduj se, královno, přináším ti důležitou zprávu. Do roka se ti narodí syn, kterému se splní každé přání, jež nahlas vysloví. Ale nesmí si přát škodu, kterou by způsobil jinému. A už vůbec nesmí mít přání, které by druhému usilovalo o život. To by potom sám o život přišel. Královna byla nejprve udivená z toho, že pták mluví lidským hlasem, ale pak se jí potěšeně rozzářily oči. Narození děcka by ji naplnilo novým štěstím. Nejraději by hned běžela za svým manželem, aby mu sdělila tuto radostnou zprávu. Ale pták ještě tichým, vážným hlasem dodal: Neraduj se příliš, královno. Bude to těžké břímě pro tvého syna i pro tebe. Jeho dar bude v lidech probouzet závist a obavy. Proto neříkej o schopnosti svého syna nikomu, pokud to nebude nutné. A když se objeví někdo, komu budeš muset říci pravdu, bude to právě ten, kdo tvého syna ohrozí. Potom musíš udělat všechno proto, aby si jejich životní cesty od sebe co nejvíce vzdálila, i když tě to bude bolet. Pták roztáhnul svá modravá křídla a vznesl se do vzduchu. Královna se znovu posadila a dlouho zvažovala slova, která uslyšela. Potom se zamyšleně vrátila do paláce. Poslechla radu modrého ptáka a neřekla svému muži, co se jí v lesíku přihodilo. Za měsíc zjistila, že se jí narodí dítě a radostně to oznámila králi. Zatajila mu ale, co říkal pták o podivné schopnosti, kterou bude dítě mít. Když přišel čas, na svět přišel krásný chlapec a oba rodiče se nadouvali pýchou nad jeho zdravím a krásou. Král pro něho nechal připravit krásné pokoje a najal ty nejlepší chůvy. Dali princi jméno Samur. Jak chlapec rostl, královna pečlivě pozorovala, zda se nějak projeví dar, který by měl mít, ale chlapeček zatím neuměl mluvit. Jenom si broukal a radoval se ze všeho, co se kolem něho dělo. Broukala a radovala se s ním. Časem začal chlapeček vyslovovat svoje první slůvka a velmi brzy uměl říkat celé věty. To už se královna snažila, aby byla pořád v jeho blízkosti. Jednou, když se synkem procházela po městském trhu, vyslovil chlapeček své první přání. Moc bych si, maminko, přál mít takové šaty, jako má ten pán, a ukázal na šaška s rolničkami, který na trhu bavil lidi. Najednou měl i chlapec na sobě šaškovský oděv a rolničky na čepici mu zvonily při každém pohybu hlavou. Královna se velmi polekala. Popravdě
vlastně nikdy pořádně neuvěřila tomu, že by její syn mohl mít splněné každé přání, co mu přijde na jazyk, a ejhle, bylo to tady. Vzala si maličkého prince na dlouhou dobu stranou a vysvětlila mu, že musí být velmi opatrný. Pečlivě mu pověděla, jaký dar od života dostal, jak je tím výjimečný, a vypočítala mu, co si nikdy přát nesmí, aby ochránil svůj život. A nakonec synkovi zakázala vyslovovat nějaké přání, pokud u toho budou další lidé. Chlapec pečlivě poslouchal matčiny rady, rolničky zvonily, když přikyvoval hlavou, a jemu to připadalo všechno moc pěkné. Od té doby se chlapec občas objevoval oblečený v ty nejpodivnější šaty a hrál si s nějakými novými zvláštními hračkami, ale další obyvatelé zámku tomu zatím nevěnovali pozornost. Královna to sledovala s obavami. Dělala všechno možné, aby si synek hrával stranou od služebnictva, aby si lidé nevšimli, jak jsou některé z těch hraček podivné. Jednou princ běžel královským palácem za zlatým střevícem, který před ním letěl vzduchem. Král jim stál v cestě a střevíc i synek do něho narazili. Kde pak si, synku, vzal tak krásnou bodku? Zeptal se udiveně král, když zvedl syna z podlahy. Samur pokrčil rameny a váhavě otci odpověděl, přál jsem si ho. Přál? Co tím myslíš? Podivil se otec. Ale maličký princ už neřekl ani slovo. Vzpomněl si, co mu matka kladla na srdce, sklonil hlavu a mlčel. Král ho zvedl do náruče a odnesl ho za královnou. Řekni, Samure, mamince, kde jsi vzal ten zlatý střevíc. Syn sevřel rty a mlčel. Jen se na královnu polekaně díval. Ta si povzdychla. Můj muži, asi vím, jak náš synek přišel k této hračce, ale bylo by lepší, kdybys celou věc nechal být. Král přísně sevřel rty. Takže ty, královno, víš, o co běží? Vím, můj pane. Tak to chci vědět i já. A tak královna musela jít s pravdou ven. Tiše králi vypověděla, co řekl kdysi v lesíku modrý pták. Král nad tím chvíli nevěřícně kroutil hlavou, potom si vzal chlapce na klín a nechal ho, aby vyslovoval svá přání a přál si různé věci. A opravdu, jak syn své přání vyslovil, splnilo se. Král dlouho zamyšleně seděl, nic neříkal, potom je oba poslal do pokojů prince, ale ještě několik dnů s ním nebyla pořádná řeč. Zvažoval schopnosti svého syna a dumal, co to vlastně znamená pro království i jeho samotného. Když byl chlapec starší, dokázal vyslovit více slov a více přání, které se mu ihned plnily. Král to všechno sledoval s rostoucí obavou. Co když si lidé v paláci všimnou princových schopností? Co když ho označí za ďáblova pomocníka? Kdo to kdy slyšel, aby se někomu jen tak plnilo, co by si přál? Ať na to král nahlížel z jedné strany, z druhé nebo třetí strany, nemohl zastavit starosti, které v něm narůstaly. Když bylo princi 5 let, zavolal si ho král do svého pokoje a řekl mu: Můj synu, přemýšlel jsem o tvém daru. Není přirozené, že se ti plní každé vyslovené přání. Není to správné ani dobré pro nikoho z nás.
Nemůžeš se jen tak povyšovat nad druhé lidi, kteří nemají takovou schopnost. Není to pro nás bezpečné. Proto ti zakazuji, abys vypouštěl slova z úst. Od této chvíle už nesmíš promluvit ani slovo a nesmíš si nic přát. Samur byl milý a poslušný chlapec. Na otcovo přání jenom přikývnul, pokorně s ním souhlasil a přestal mluvit. Ale král stejně neměl klid. S hrůzou si představoval, co by si všechno mohl chlapec přát a jak by mu mohl nějakým přáním škodit. A tak začal svému synovi ústa převazovat plátnem. Královna z toho byla velmi smutná. Pochopila, co jí kladl na srdce modrý pták v zeleném březovém lesíku. Na jedné straně sice chápala svého muže a jeho obavy, ale na druhé straně věřila, že synka vychovává správně, že ho dobře učí, jak se svým darem zacházet. Milovala je oba stejnou měrou, ale za syna byla zodpovědná svým životem. Cítila ve svém srdci, že synka musí ochránit před celým světem za každou cenu. Jednoho dne se rozhodla, že svého syna před královským hněvem ukryje. Že oddělí životní cesty svého muže a svého syna. A to i za tu cenu, že syna vychová někdo jiný a ona bude dále žít v hlubokém stezku po něm. Posadila se s princem do kočáru a vyrazila tajně na cestu. Dovezla Samura do domku poustevníka, který žil ve vzdálené části země. Poprosila ho, aby se chlapce ujal a nikomu nikdy neprozradil, kdo doopravdy je. Moudrý muž ochotně přikývnul, přitom si všimnul, že královna je velmi ustaraná. V duchu se ptal, co ji asi trápí, ale nahlas neříkal nic. Nezeptal se, co je důvodem, že královna ukrývá svého syna před celým světem. Od té doby žil princ mnohem lepší život než na zámku. Najednou měl více volnosti. Mohl běhat venku po lukách, v lese, přátelit se s divokými zvířaty, křičet a povídat si sám pro sebe, jak se mu zachtělo. Poustevník vychovával chlapce velmi pečlivě, laskavě a moudře. Postupně ho naučil všemu, co bylo potřeba, aby chlapec obstál ve světě lidí. Brzy si všimnul, že se kolem chlapce někdy dějí podivné věci. V jeho rukách se objevovaly nové hračky, oheň vedle něho hořel tepleji a jídlo chutnalo lépe. Jakoby princ přebýval v nějakém vlastním světě, který byl plný štěstí a hojnosti. Jednou, když chlapec spal, zapálil muž bílou svíčku a zeptal se dobrých duchů světa, co dění kolem tohoto dítěte vlastně znamená. Nad svíčkou se objevila nezřetelná bílá tvář a pravila: chlapec dostal od života veliký dar, ale je potřeba mu neustále připomínat, že využití daru se řídí pevnými pravidly. Když muž vyslechl pravidla, které chlapci vysvětlovala už jeho matka, skoro se ulekl. Bylo mu dětská líto. Od toho dne do své výchovy zařadil opakování těchto pravidel, ale nikdy se prince přímo nezeptal, jakým darem vlastně vládne. Jak princ rostl, dobře vnímal, kolik práce musí starý muž udělat. A tak začal svými přáními jejich život vylepšovat. Obstaral jim pěkný nový domek, nějaké to vybavení, skvělé a chutné jídlo na stůl či nové šaty.
Poustevník si rád užíval pohodlí, ale po čase mladíkovi řekl: konečně chápu, jaký dar máš, chlapče, ale už ho u nás, prosím, nepoužívej. Co pak nevidíš, jak je potom život nudný a jednotvárný? Když můžeš mít všechno, co si přeješ, kde je potom místo pro překvapení? Splněné přání je sice příjemné, ale co se o sobě z něho naučíš? Jak vyrosteš? Princ o jeho slovech chvíli přemýšlel. Pochopil, co mu chtěl moudrý muž říci. Přikývnul hlavou sám pro sebe a dál spolu hospodařili, jako by žádný dar neexistoval. Když Samur dospěl, nechtěl zůstat po celý život v domku stranou všeho dění. Domů se ale vracet nechtěl. Poděkoval muži za všechnu péči, vydal se jenom tak s raničkem na zádech do světa. Toulal se z místa na místo, procházel chudé vesnice a bohatá města, potom přeplul na lodi přes oceán až do cizích zemí a zabloudil do mnoha neznámých a opuštěných míst. Všude hledal něco, čím by svůj život zaplnil, a někoho, kdo by kráčel životem po jeho boku. Občas lidem pomohl v nouzi, penězi, obstaráním nějaké věci nebo dobrou radou, ale jinak ho žádné místo nezadrželo a žádný člověk ho nepřitáhl k sobě. Konečně skoro až na konci světa došel k podivnému tichému zámku. Otevřenou branou vstoupil na nádvoří a rozhlédl se. Neviděl žádného člověka. Ptáček mu nad hlavou neprolétl a nezaspíval. V konírnách stáli skamenělí koně, v psinci leželi na staré slámě kamení psi. Prošel nádvořím a vešel do zámku. Prohlédl si všechny prázdné místnosti. Pojednou uviděl, že z pokoje na konci chodby září jasné světlo. Potichu se připlížil až k otevřeným dveřím a opatrně nahlédl dovnitř. U bohatě prostřeného stolu v osvětlené místnosti seděl starý muž v širokém černém plášti. Měl šedivé vlasy, šedivou tvář a šedými rukami do sebe cpal jídlo z obrovských jídelních talířů. Hej, zavolal na něho Samur, mohu jít dál? Muž se k němu beze strachu otočil, chvíli si ho prohlížel a pak mu pokynul. Jen pojď dál, cizinče, dej si se mnou něco do žaludku, rád si s někým popovídám. Princ se posadil proti němu a nandal si jídlo na talíř. Co je to tady za zámek a kdo jsi ty? Zeptal se muže při jídle. Ten se uchechtl. To je prokletý zámek, víš, mládenče? Stojí tady už dlouho. Sám nevím, jaký čas jsem strávil s tím, že tady hlídám jednu zakletou princeznu. Čekám na ty, co jí přijdou vysvobodit. Čaroděje, co tady to prokletí na princeznu přivolal, to už dávno přestalo bavit. Odletěl si do světa a nechal tady mě, abych tu hlídal. Naučil mě trošku čarovat, abych si mohl nakouzlit všechno, co potřebuju. Co ty? Podíval se na Samura pozorněji. Přijel si princeznu vysvobodit? To nevím, řekl princ. Můžeš mi ukázat, jak vypadá? Jestli za to vůbec stojí? Jistě, že mohu. Dokonce musím. To je tady moje poslání. Pojď. Muž popadl klíče na kovovém kruhu, co ležely na stole vedle talířů, a dovedl prince do temné komnaty. Na lůžku tam ležela a spala krásná dívka.
Měla dlouhé vlasy v barvě mědi a její tvář i ruce byly bílé jako vosková svíce. Tak co, půjdeš do toho? Zeptal se s nadějí v hlase muž. Kolik už tady bylo vysvoboditelů? Ptal se dál zvědavě Samur. Muž se zadíval do stropu a vypadal, že usilovně počítá. No, zpočátku jich přišlo mnoho, ale rok za rokem jich bylo méně a méně a teď už hodně let nepřišel žádný. A to nikdo neuspěl? To všichni zemřeli? Zajímal se mladík. I kde pak? Většina z nich si prohlédla zámek i princeznu, ale když slyšeli, že jde o život, šli raději o dům dál. Jenom pár z nich to zkusilo, ale neuspěli. A co bych musel udělat? Zajímal se princ. Musel bys splnit 3 těžké úkoly. Když se zavážeš k jejich splnění a nedokončíš je správně, zemřeš. To je dáno kouzlem a nemohu to ovlivnit, pokrčil muž rameny. Princ si dívku ještě chvíli prohlížel. Hluboce s ní soucítil. Už tak dlouho tady čeká na svoje vysvobození. Možná právě proto dostal od života svůj dar, aby této dívce pomohl. Ještě chvíli mlčel, potom pohlédl muži do tváře. Splním ty 3 úkoly. Vyjmenuj mi je, hlídači. Muž začal vypočítávat úkoly na prstech. Nejprve bys musel vyhrabat 1000 zlaťáků z podlistí, které na ně v parku už 200 let padá ze stromů. Potom bys musel vylovit 1000 perel z bahna rybníčku, které se na dně usazuje už 200 let. Nakonec musíš najít 1000 prstenů pod mechem, kterým zarostly hradby zámku za celou tu dobu. Princ lehce přikývnul. Úkoly mu nepřipadaly vůbec těžké. Věděl, že si s nimi poradí 1, 2. Potom hlídač zavedl prince do jedné prázdné komnaty, kde se mohl ubytovat. Najíst se vždy můžeš u mého stolu, řekl. Vždy mám prostřeno, potrpím si na dobré živobytí. A jak dlouhý čas mám na splnění každého úkolu? Na jeden úkol ti dám 3 dny. Ještě si to můžeš rozmyslet. Ale kde pak, řekl princ. Za 3 dny ti přinesu 1000 zlaťáků. Kde tady máte nářadí? V kůlně vedle konírny, odpověděl ledabyle muž a otočil se ke dveřím. Mladík si ještě jednou vzpomněl na spící princeznu a pocítil, že jeho rozhodnutí pomoci jí bylo správné. Další dny si hlídač prince příliš nevšímal. Seděl u svého stolu, který se prohýbal pod tíhou jídla a pořád se něčím krmil. Samur se ve svém pokoji pohodlně zabydlel, během dne se potloukal pod stoletými stromy, převracel hráběmi hromady spadaného listí, až ho paže bolely a na dlaních se mu začínaly dělat mozoly. Nechtěl, aby muž poznal, že splnil svůj úkol za použití svého daru. Ke konci 3. dne vyslovil v nejvzdálenějším koutě zahrady svoje přání. Ať mám zlaťáky, které leží pod listím zde ve svém váčku. A stalo se, jak si přál. Když je donesl muži, který zase hodoval u plných talířů, ten na prince pohlédl s velikým údivem a vysypal zlaťáky na stůl. Pečlivě všechny přepočítal, spokojeně přikývnul. První úkol jsi splnil. Pozorně si prince prohlédl. Je v tobě asi mnohem více, než jsem si myslel, mladíku. Budu si tě muset ohlídat.
V dalších 3 dnech se mladík hrabal lopatou v bahně rybníčku, aby to vypadalo, že usilovně hledá utopené perly, protože zvědavý muž občas vstal od svého stolu a přišel ho zkontrolovat. Když viděl, jak mládenec marně prohrabává nánosy páchnoucího bahna, s úšklepkem zase odešel. 3. den, ponořený do bahnité vody, vyslovil Samur svoje přání. Ať mám 1000 perel z bahna ve svém váčku. A stalo se. Opláchnul perly i váček čistou vodou a donesl ho muži. Ten údivem vytřeštil na váček oči. Vysypal perly do stříbrné mísy a pečlivě je přepočítal. Přikývnul hlavou. Splnil si i druhý úkol, mládenče. Nevím, jak to děláš. Jsi přece obyčejný člověk a neumíš čarovat. Je to všechno velmi zvláštní. No, uvidíme, jak si poradíš se 3. úkolem. Ale počítej s tím, že z tebe nespustím oči ani na chvíli. Další 3 dny se Samur pohyboval kolem zámecké zdi, která byla zarostlá vysokou vrstvou mechu. Oškrabával mech tupou motykou pod přísným pohledem muže, který se tentokrát od něho skoro nehnul. Kouzlem si postavil blízko zdi malý stolek s křesílkem a během svého hodování vykonávání úkolu bedlivě pozoroval. Samur musel vynaložit veškerý svůj důvtip, aby všechno vypadalo obyčejně. Kouzlo zašeptal hned první den, když byl od muže nejdál, skoro až u konce zdi. Přeji si, aby byly prsteny pod mechem kolem místa, kde vlastní rukou odhrnu kus mechu ze zdi. A stalo se. Nakonec uprostřed zdi, blízko mužova stolku, rukou odloupnul kus mechu. Potom začal motykou strhávat mech kolem tohoto místa a zlaté prsteny se začaly spod motyky sypat jeden za druhým. Po 3 dnech měl princ ve váčku všechny. Muž většinu času s otevřenou pusou sledoval to podivné dění. Když si převzal od prince váček s prsteny, pečlivě je přepočítal. Souhlasně pokývnul hlavou. Dobře si splnil i 3. úkol. Viděl jsem ten zázrak na vlastní oči. Pojď, půjdeme do pokoje princezny, vyzval Samura s podivným stínem v očích. Společně došli za princeznou. Chudinka seděla zmateně na lůžku a protírala si oči. No sláva, zvolal hlídač. Konečně vidím, jakou barvu tvoje oči mají. Však jsem si během těch 100 let, co tě tady hlídám, často říkal, zda se to někdy podaří. A kdo mě osvobodil? Zeptala se zvědavě a pohlédla na mládence. Podal jí ruku, aby jí pomohl vstát. Jmenuji se Samur. Usmála se na něho. Já jsem Radana. Děkuji ti z celého srdce, Samure, že jsi mě nenechal spát. Vstala a políbila ho na ústa. Hlídač se zamračil a rychle řekl, tak pojďte, půjdeme to pěkně oslavit. Posadili se všichni kolem stolu s mnoha lahůdkami a pustili se do jídla. Přitom princ dívce vyprávěl, co všechno se ve světě změnilo, zatímco byla zakletá. Hodovali až do večera, potom měla princezna už unavené oči a zavírali se jí víčka. Pojďme si odpočinout, řekl Samur a vstal. Musíš si znovu pomaličku zvyknout na život, Radano. Princezna souhlasila a odešla do svého pokoje. Hlídač chvilku mlčel a potom princi řekl. Princeznu jsi sice osvobodil,
ale já ji s tebou nepustím. Mladík úžasle zamrkal. Jak to myslíš? No, asi jsem se za ty roky, co tady hlídám, do princezny zamiloval, řekl šedivý muž. Nechám si ji tady pro radost. A to můžeš? Zeptal se úžaslý Samur. Jistě, že ano, umím přece čarovat, ale nerad bych ti ublížil, mládenče, vždyť si mi tak dobře posloužil. Princ se zamyslel. Ale necháš mě, abych se ráno s princeznou patřičně rozloučil. Dobře, křivě se usmál muž, dovolím ti to. Princ se vyspal ve svém pokojíku, pozbíral svoje věci a klidně vyšel z pokoje. Znal pravidla svého daru. Nesměl muži ublížit. Musel použít svůj rozum a nějak ho obelstít, protože neměl v úmyslu nechat dívku dále trpět na tomto místě. Utrhnul u zámecké zdi bílou kopretinu a zasunul si ji do knoflíkové dírky svého kabátce. Prošel kolem pokoje, kde muž už zase hodoval a řekl: Jdu se rozloučit. Hlídač si ho pozorně prohlédl a mávnul rukou. V pokoji Samur dívku tiše pozdravil a než mohla cokoliv říci, zašeptal své přání a proměnil ji v kopretinu. Tu si zasunul do druhé knoflíkové dírky a klidně vyšel z pokoje. Prošel k bráně a bez dalšího zdržování opustil zámek. Věděl, že je bude hlídač brzy pronásledovat a použije k tomu svou kouzelnou moc. Proto i on poprvé v životě začal využívat svůj dar způsobem, jaký ještě nikdy v životě nepoužil. Vyslovil jedno přání a ocitl se na břehu oceánu. Pak si přál být na krásném pustém ostrově, který se pro něho vynořil z vodní hlubiny na druhém konci světa, a stalo se tak. Přál si zlatý zámek s nádhernými zahradami, barevnými motýly a zpívajícími ptáky. Přál si krásné vybavení a služebnictvo. Když bylo všechno na svém místě, Samur pomalu prošel do zahrady k jezírku s červenými rybkami a tam proměnil kopretinu zase v princeznu, která se s úžasem rozhlédla kolem sebe. Musel jí trpělivě vysvětlit, co všechno se přihodilo, než se konečně radostně rozhlédla a po dlouhém čase se svobodně nadechla. Potom jí princ požádal o ruku. Princezně se mladík moc líbil, proto s radostí v očích souhlasila. Hlídač ze zámku po nich pátral ještě dlouhý čas, ale o ostrově, který nebyl na žádné mapě, se nedozvěděl a nikdy už o princezně Radaně a princi Samurovi neuslyšel ani slovíčko.